Takže čau lidi, já jsem Pohoda TV a už nějaký pátek je základní škola za mnou. Za mnou? Ale jakože jsem absolvent, kurva, chápeš, ne? Takže já vám dneska v dnešním videu dám super tipy a triky, podle kterých kritérií vybrat střední školu, protože je to zásadní téma a prostě dneska vám poradím, takže jdeme na to! Tak začal bych tím, jak se do té školy dostanete. Jako asi nikdo by nechtěl jezdit do školy autobusem firmy Arriva. Samozřejmě jezdí do školy pendolínem. To je dost flex. Hodně důležitá věc, doporučuji vybrat takovou školu, která je v oblasti, kde si můžete zdarma půjčit rekola, protože to je nejlepší. Dál bych shrnul to, jaký jídlo je v okolí školy. Samozřejmě nejlepší je vága, to víte vy. Ale hodí se i KFko, že jo? Nebo mekáč. A chtěl by to taky nějaký dobrý kebab, že jo? Třeba tady ten express kebab na Ortenově náměstí, Lahůdka. Samozřejmě je taky dobrý, aby u školy byl nějaký dobrý obchod, jako třeba Lidl. Nebo Tesco. A ne nějaký obchod pro klauny, jako například tady Pady. A teďka bych tady dal nějaký konkrétní školy a proč si je vybrat. Když chcete jezdit hodně na zájezdy, například do New Yorku, tak doporučuji školu EU Praha. Pokud byste svýho učitele nejradši zabili mačetou, tak doporučuji střední odborné učiliště v Ohradní. Pokud chcete chodit do školy s nějakýma fakt super šťávama, tak doporučuji nějakou obchodní akademii. Dál tady mám pár gimplů, protože každý gimpl je trochu jiný. Jestli máte rádi sport, doporučuji gymnázium Přípotoční. Pokud chcete dobrý jídlo ve školní jídelně, doporučuji gymnázium na Vítězné Pláni. No a pokud máte rádi drogy, tak určitě doporučuji gymnázium Obatov. Tady o drogy není nouze. A pokud máte rádi pedofily a chcete, aby vaši učitelé byli pedofilové, tak určitě není lepší volba než křesťanské gymnázium. No a jsme na konci tady toho videa. No, jestli to mám nějak shrnout, jako vím, že asi chcete, abych řekl teďka, tyhle, tady tu školu si vyberte, je fakt super. Ale já bych doporučoval, pokud jste nějaký jako fakt inteligenti, tak asi Gimpl bych úplně nedoporučoval, protože jako budete se muset učit a ono je lepší v tom volném čase se věnovat jiným věcem než učení. No pokud někoho baví se učit, tak to je něco jiného, tak to může jít na Gimpl, ale jako nevím, já bych asi úplně Gimpl nedoporučoval, jako i když sám jsem na Gimplu. Ale to samozřejmě záleží na každý, tak to se nedá říct, jako tady ta jedna škola je dobrá na tu lidi, takže si myslím, že podle toho prostě co tě baví, tak takovou školu si vyber, jo, takže to bylo všechno, já děkuji za sledování, já jsem Pohoda TV a vidíme se někdy příště, tak čau. Počkej, já jsem to se chtěl rozmyslet, vole. No tak říkej potom. No ale počkej chvíli ještě. Já už to natáčím, ty to střihneš. Jsem jako to mám zazumovaný na ten. No, tak to zoomuj. Počkej, já se to musím to. Je takhle dobrý. No tak a já ty si taky vydělal mluvit. A jak to tam bude slyšet v tom videu, ne? Takže čau, já jsem Pohoda TV. Počkej, já jsem vymyslel ještě zradní, počkej. Nenatáčí, nebo jsem vyběl mobil.